do toho, a do tohohle sapa? No jako tohle sapa, do toho. Oh, to. A ty taky myslíš, že vlastně? Ten strom je hezčí. Tak je dobré, ale brzy mě asi vyhybáte. Baterek ještě spoustu. Že je to nějaké.
Šeleženičko je krásně vidět. Hmm. Takhle prostě. Když zrovna fouká jakoby zleva, takže to... No, to se nám nechá. A tohle se to bude v pohodě, ale... Thank you.